Můžeme přistoupit tedy k sdělení dvou ze zákona povinných výborů, a to výboru finančního a kontrolního. Přistoupíme k určení počtu členů finančního výboru. Kdo je pro to, aby finanční výbor pracoval v sestavě pěti členů, aby byl pěti členů? To je můj návrh. Ještě nehlasujeme. Jestli ne, já, oni už začali hlasovat, já říkám, že ještě ne. Takže nyní je prostor pro protinávrhy. Protinávrhy nejsou, takže kdo je pro to, aby finanční výbor pracoval v pětičlenné sestavě? Tam je poznámka, že máme v našich materiálech, že hlasujeme o obou výborech najednou. My jsme právě už tak začali, ale z vaší strany zaznělo, že bychom to měli rozdělit některé části, takže já jsem si dovolil, mám to právo, o každém výboru hlasovat pro přehlednost samostatně. To znamená, že my jsme si nyní odhlasovali a já se zeptám, ještě musím dokončit hlasování, kdo je proti, zdržel se nikdo. A je to zaznělo 15 pro. Nyní tedy budeme hlasovat, kdo je pro to, aby kontrolní výbor pracoval v pětičlenné sestavě. Kdo je pro? 15. Kdo je proti? Zdržel se někdo. Jo, takže my to máme dneska jako 3A, tak máme 3A, 1, 3A, 2. Já bych se to dal říct někdo. Další B, další bod, další B, další bod, takže radši dejte 3A1, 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 3